Sociální demokrat Miroslav Nenutil ze Stříbra opouští po 12 letech horní komoru parlamentu. Dosavadní senátor za obvod číslo 3, který zahrnuje část Chebska a celý okres Tachov, skončil v prvním kole senátních voleb na třetím, tedy nepostupovém místě. Funkci senátora zastával dvě volební období. No, lhal bych, kdybych řekl, že je mi to jedno. Mírné rozčarování nebo zklamání, ale to už je úděl politika. Zkrátka v politice nemá nikdo nic jisté. Miroslav Nenutil získal ve volbách zhruba 14,5% hlasů. Volilo ho bezmála 4200 lidí. Jsem za ten počet rád, přestože to je jenom bronzové nepostupové místo, tak si myslím, že v této situaci a zastavu, který vůbec ve společnosti je, mohou být spokojený. Ale hlavně mrzí mě, že jsem tedy zklamal ty, kteří mě věřili, ale můžu říct, že sice odcházím jako senátor, ale jako Míra Nenutil zůstávám pořád dál. Co se týče Nenutilova 12-letého působení v horní komoře parlamentu coby zákonodárce, nejvíc si prý považuje úspěšné iniciativy, která souvisela například se změnou zákonů o krajských volbách nebo o protifašistickém odboji. Co se týká běžného života v regionu, je prý velmi rád, že byl u toho, když se na Tachovsku a Chebsku zakládaly a rozšiřovaly průmyslové zóny. Možná, že mi teď někdo z diváků řekne, no to ti pěkně děkujem, protože teď je to tady samý zahraniční dělník a ne vždycky je to jednoduché, ale to už je otázka pohledu. Nutno dodat, že ta iniciativa byla v době, kdy na Tachovsku byla více jak 19% nezaměstnanost, takže to bylo tenkrát ku prospěchu věci. Od politiky si teď chce Miroslav Nenutil na nějaký čas rozhodně odpočinout. Určitě nehodlám kandidovat nebo usilovat o žádné další volby, ale pomáhat se dá i bez funkce. O tom, že by se vrátil ke své původní učitelské profesi, prý odcházející senátor neuvažoval. Po téměř 20 letech by to podle něj bylo poměrně složité. Zůstanu na chalupě, budu se snažit dát do pořádku to, co jsem nestačil za tu dobu. A mým takovým snem je, že si zavedu živnost na zemědělské podnikání, nebo respektive zemědělskou činnost a mohl by se ze mě stát takový malý farmář. Miroslava Nenutila v Senátu nahradí vysokoškolský učitel Miroslav Plevný z Chebu, který kandidoval za Starosty a nezávislé. Po 18 letech tak nebude senátor za náš obvod z Tachovska. Před Nenutilem, konkrétně v letech 2002 až 2008, zastával funkci současný starosta Tachova Ladislav Macák.